tam nebolo. Já budu dělat, já budu pysím na dora. Nezdívej, ty lidi. Nechci unavená. Ale pojď si nahrát na mušketýra, já budu hrát Aramisa. Já jsem unavená. To víš, to víš, jak se... Počkej, já ti to jenom to, jak se šermuje dva muzelenci. Ne, se šermuje a ten jeden říká. Ty mě už to vybaví. Počkej.